Tak zdar, já vás vítám u nového week vlogu. Dneska jsem čerstvě z rána a opravdu jsem se cítil na to, že se budu natáčet, opravdu jsem se na to těšil. Každopádně teďka jedu za Danem a budeme dokončovat jeho videoklip, který jsem natáčel vlastně minulý týden, dneska je úterý, ano. A no, můžete se těšit na už plnohodnotný video tenhle týden, protože vám mám v plánu ukázat pár věcí z zákulisí, které zase dělám a které by vám mohly něco dát, předat a tak dále, které by vás mohly nějakým způsobem posunout a třeba vám dát nějakýho brouka do hlavy, abych mluvil trochu víc s rozšířeným slovníkem. Takže já jedu a vezmu vás s sebou, uvidíte nějaký pár prostřihů, jak tam pracujeme. Čus. Tak jo. Doufám, že mě vidíte, slyšíte. Všechno dobrý. Máme 25 minut na kartu a 38% na baterku, takže doufám, že to vyzbyde. Každopádně zdravím vás všechny. Já už jste vlastně viděli ten nahypovaný začátek týdne, kdy jsem jel stříhat ty videoklepy a myslel jsem si, že budu produktivní tenhle týden a natočím i další záběry z celého týdne a bude prostě nějaký nabitý vlog. Ovšem, jak to tak bývá, tak jelikož, jak jsem už říkal v minulém videu, jak jsem nahromadil teďka spoustu věcí, tak vůbec nestíhám a absolutně vždycky nemám chuť prostě vytáhnout kameru, začít něco točit. Dneska, teďka, když natáčím, tak je neděle 18:50, to znamená, že už hodinu a 50 minut mělo být venku video a už mě bombardoval kámoš, že se nemá na co dívat, protože přece pravidelně sleduje každý týden od 5 hodin už měsíc Davidovy videa a já ho prostě zklamu a minule už jsem ho zklamal, protože to mělo jenom 8 minut, takže teďka to napravíme a natočím vám trochu delší povídání, protože i když jsem teda celý týden nenatáčel, tak vám chci teďka shrnout nějaký vlastně myšlenky z tohoto týdne a přiblížit vám teda moji práci aktuální v tomto týdnu, který byl a i v tom předešlém. Takže já jsem si teďka vás tady vzal ještě k editaci náhledů, abych vzal takhle ty věci při jednom a taky vám sem dám fotky toho mýho aktuálního setupu, jak tady teďka natáčím, protože to je docela komický. Dneska neděle, jak jsem říkal, konkrétně 2.2. a měl jsem dneska 2 portrétní focení. Z toho jedno do portfolia a jedno placený. Bylo to super skvělý, prostě začínám mít víc klientů konečně. Jak jsem říkal, už mi to pokrývá vlastně většinu mých nákladů a v tomhle směru je to super, takže už se nemusím věnovat tolik svý vedlejší práci, což bylo rozvážení jídla. Každopádně. Nestíhám, jak teďka těch zakázek tolik, tak ještě si to pořád nesedlo a nejsem zvyklý, nebo ještě jsem si nějak nezajal ten režim, abych všechno stíhal a budu muset vymyslet nějaký systémy na to, abych to všechno stíhal a takzvaně se z toho neposral. Jo, takže já jsem u toho chtěl dělat ty náhledy a jak to vypadá, tak to bylo špatný rozhodnutí, protože se na to vůbec nebudu moc soustředit. Každopádně, co jsem vám teda chtěl ještě říct a už jsem vám řekl asi 20krát slovo každopádně, takže se omlouvám a zkusím si dát do konce videa challenge tohle slovo už nepoužívat. Tenhle týden jsme natáčeli videoklipy, respektive už se stříhali, protože jsme natáčeli ten týden předtím pro 2 kluky, který se hlásají do The Mac Rap. Kdo tu soutěž neznáte, tak se jedná o soutěž vlastně, kde začínající rapeři se přihlásají a snaží se vlastně přes tu soutěž, ta soutěž jim může přinést nějaký zviditelnění a hlavně je i nějaká peněžní odměna, ale hlavní odměna si myslím je právě to, že jim dostanou tu pozornost na tom place a můžou se prostě předvíst před masama lidí, protože to sleduje hodně lidí, takže každopádně jsme točili, takže jsme pro ně točili 2 videoklipy a
A dopadly poměrně dobře, poměrně jsou pěkný, doufám, fandím jim, snad se dostanou aspoň do toho prvního kola, protože i to by jim nějakým způsobem pomohlo. No, každopádně, chtěl jsem vám, zase jsem to řekl, to je jedno, chtěl jsem vám tenhle týden říct takovou myšlenku, kterou jsem se dozvěděl z knížky Psychologie peněz, kterou mám teďka rozečtenou a mám ji rozečtenou už tak 3 týdny, možná díl. A je to jenom z toho důvodu, že prostě to prostě nezvládám číst. Jo. A to furt vám říkám, stačí chvilka každý den, ale v tom čtení mi to prostě nějakým způsobem nejde a jsem takový nekonzistentní. Mám třeba týden, kdy si fakt čtu každý den poctivě, ale teď poslední dobou moc ne, takže už tam začne nějakou další dobu. Každopádně, zase jsem to řekl, do píč. Budu trochu sprostej, protože už si snažím si přiznat, že nebo ne přiznat, ale chtěl bych být prostě autentický v těch videích a já prostě sprostý slovo občas používám, takže prostě zkrátka občas ode mě uslyšíte. Nechci si tady na nic hrát na tom YouTube, chci prostě být takovej, jaký jsem. A ta myšlenka z té knihy teda byla to vlastně název kapitoly, je chybová tolerance. Myslím si teda, že tam takhle je. Vlastně se tam píše o tom, že záleží na tom, co uděláš ve chvíli, když najdou věci podle plánu. Pociťuju to docela často, ať už jde o cvičení, ať už jde o finance, o prostě podnikání nebo o cokoliv v životě. Když bych měl dát nějaký konkrétní příklad, snažím se zhubnout, musím pravidelně chodit do fitka, držet nějakou stravu a teď se jakoby objeví nějaký třeba narozeniny nebo cokoliv, nějaká oslava nebo prostě jakoby něco naruší ten tvůj plán. Jo. A nejde to podle plánu. Nemůžeš třeba jít v ten čas, kdybys normálně šel do toho fitka prostě a můžeš to třeba nahradit si jako pozdě večer tam mít nebo něco, jakože prostě něco ti naruší ten plán. Tak v tu chvíli se jakoby rozhoduje, jestli si prostě vybereš to, že se na ten cíl teda jako vysereš, anebo to vymyslíš a uděláš to tak, abys to prostě zvládnul i přesto, že to nejde tak, jak by to mělo být v ideálním případě. Ještě třeba teďka to pocituju hodně právě v tom, že jak jsem nebyl zvyklý na tolik práce, co se týče mýho podnikání, focení, natáčení, editace těch fotek a videí a zároveň vlastně všeho kolem toho, jo, to vypisování lidí, prostě domlouvání ateliéru, prostě věcí, které musím řešit okolo, tak teďka s tím, že mi přibylo těch zákazek víc, tak těch věcí je strašně moc a já jsem nějakým způsobem jakoby asi nebyl ještě připravený, nebo na to, nebo jak jsem i začal s tím YouTubem a vším, protože jsem zrovna měl ještě hodně času poměrně, tak teďka jakoby s tím bojuju a vlastně to nejde podle plánu, protože den má jenom 24 hodin a já jaksi nemám prostor na všechny ty věci, co bych chtěl ten den stihnout. Takže teď záleží prostě, co udělám v této situaci, když mi všechno podle toho plánu nejde a musím prostě si nastavovat priority na různé věci, které jsou důležitý, které nejsou důležitý, podle toho se řídit prostě, no. Takže hlavní myšlenka teda je, že záleží na tom, co uděláš v tu chvíli, když to nejde podle plánu. Já stačí jenom tady jedna věta a zkuste se nad tím zamyslet, jestli máte v životě nějaký situace, kdy v tu chvíli, když to našlo podle plánu, jestli jste se rozhodli pro to správné rozhodnutí. A vlastně tady ta věta se dá pokládat poměrně často, protože všichni si nastavíme nějaký plán, nebo měli byste si nastavit nějaký plán, pokud se někam chcete dostat, protože bez plánu to nemá smysl podle mě, to jdete úplně naslepo, ale i když si nastavíme ten plán, tak víme, že realita je pak realita a v 99 případech ten plán nejde držet přesně tak, jak si ho stanovíte a ta realita je prostě v finále jiná, takže musíte se umět adaptovat a přizpůsobit a dělat správný rozhodnutí i v tu chvíli, kdy to prostě nejde tak ideálně, jak byste chtěli. Tak to je jedna věc, co vám chtěl říct. Další, co jsem vám chtěl říct, tak je
že finišuju konečně svůj web. Vlastně, pokud jsem to neříkal, tak spolupracuju s koučkou pro fotografii a společně vytváříme, nebo už jsme vlastně vytvořili můj web. Takže teďka už si ho můžete i prokliknout na Instagramu, máte teda novou doménu, doteďka jsem byl davetomas.com a teďka už to bude davetomas.cz, což je vlastně jakoby změna k lepšímu, možná bych řekl, protože se zaměřuju primárně na Česko. K tomu webu mám tam úplně svoje nějaký nejnovější portfolio už nahraný, mám tam reference, můžete si tam proklikat ceník můj, prostě to jsou tam všechny ty nejdůležitější informace, vlastně to posouvá to, co mám na Instagramu, tak z Instagramu posílám ty lidi vlastně na ten web, nebo budu posílat a tam je to vlastně jakoby už můj rajon a můžu už tam prostě jim servírovat ohledně toho mýho produktu úplně všechno, takže je to takovej, je to pokročilý to, co mám na Instagramu a na Instagramu je to takový víc ještě jako o té zábavě a o tom, že beru ty lidi do zákulisí a tak to víte asi. No, takže ten web finishuju, takže já to se těším, už to je v nějaký prostě konečně koukatelný fázi a už je to venku, takže určitě se běžte podívat davetomas.cz, tam můžete mi do komentářů napsat, jak se vám ten web líbí, co na něm říkáte. Tak a ještě jedno téma, který jsem tady sám chtěl rozebrat, tak je to, že jak jsem v minulých videích říkal, že jsem opisoval ty realitní makléře a že jsme i dopadly nějaký zakázky, tak se musím poměrně přiznat, že jsem měl ty zakázky 2 a docela jsem je posral. Jo, nebo ne úplně, jo. Třeba dronovky super, to bylo úplně bez problémů, ale spíš tam byl problém v tom, že já jsem podcenil to, že jsem neměl tak široký objektiv a spousta těch fotek pokojů hlavně se nepovedlo právě kvůli tomu, nebo působily stísněně, což je prostě pro ty realitní fotky problém a tak. Takže chyboval jsem, ale chybovat je prostě lidský a stává se to a nějakým způsobem se z toho poučil. A i jsem si teďka vlastně ty realitní natáčení a focení vyzkoušel, tak jsem zjistil, že to byla trošku jakoby odbočka mimo a že to úplně není pro mě. Samozřejmě se tomu jakoby vyhejbat nebudu, už vím jak na to. Protože jsem si teďka právě vyzkoušel třeba i z části to, jak se to nemá dělat a takže už vím jak na to a tak, každopádně úplně už to není pro mě, si myslím a stopuju nějakým způsobem to vypisování nových makléřů a přesouvám se nebo zase přenáším ten fokus víc zpátky na to, čemu jsem se věnoval původně, což je focení pro firmy, focení portrétů a focení té módy, protože to mě fakt baví nejvíc a je to takový. Myslím si, že portréty jsou moje silná stránka a to módní focení s tím úzce souvisí, když tam je to spíš o tom, že ten model je nějakým způsobem věšák pro to oblečení a podle toho i ty fotky by měly vypadat, neměly by se soustředit na tu osobu a to, ale to je na jiný téma, Každopádně. Já jsem to řekl, že jo. To je asi mé prostě automatický vyplněvý slovo, no. Nejoblíbenější, evidentně mýho mozku. Sice se mi nevydržel ty reality, ale nějakým způsobem přirozeně jsem začal tíhnout ke správě Instagramu a nějakým způsobem sociálních sítí celkově. Začal jsem spravovat Instagram restauraci, Chaplin Restaurant, můžete se podívat, už tam nějaký první videjka jsou a pracuji na tom, abych si získal ještě nějaký další klienty. Je to úplně skvělý, protože tvorba reelsek a toho kontaktu na ten Instagram není tak, jak to říct, jakoby náročná, protože se tam musí sypat jakoby pravidelně a často, takže to není jakoby o tom, že by jste museli jakoby dělat prostě fakt propracované věci, ale je to jakoby jednodušší a rychleji hotový a takový jakoby svižný, jako rozumíš, a zároveň je to dlouhodobá spolupráce, takže z toho je nějaký dlouhodobý příjem a i to, jak se jakoby snažím cílet na ty firmy, tak si všímám, že oni často nestojí o to jednorázový focení nebo jednorázový natáčení, ale chtěli by právě spíš někoho, kdo jim bude pravidelně dodávat ty materiály na tu jejich propagaci toho podnikání, takže
Takže tohle je vlastně možná směr, který jakoby postupně přemění ten můj segment toho focení a natáčení pro firmy a jakoby vyměním to za to, že to bude jakoby nějaká dlouhodobá spolupráce na tvorbě obsahu pro sociální sítě. Tak. Takže to bylo to. Správa sociálních sítí. Začínáme to tě bavit a hlavně můj Instagram mi začíná poměrně růst. Teďka tam mám 798, myslím, a někdo si řekne, no, to je strašně málo, ale já jsem jako za 300 odběratelů získal za poslední dva měsíce, jo, takže vlastně mi to roste poměrně jakoby rychle v uvozovkách na to, že jsem vlastně jakoby biznisový účet, který prostě Instagram vůbec nepodporuje, nedělám nic trendy, tak vlastně super, protože mi tam rostou nějaký sledující, který budou moji jakoby ideální klienti, takže mě nejde o to, abych tam měl 100 000, ale jde mi o to, abych tam měl třeba 5 000 lidí, kteří jsou moji cíloví zákazníci. Takže i můj Instagram se nějakým způsobem rozvíjí a učím se na něm a už mám konečně nějaký i know-how prostě, jak třeba rozvinout ten Instagram pro ty další firmy a poměrně mi to baví, takže to je tolik k tomu. A ještě jsem vám to taky chtěl říct, že budu dělat víc videí o focení, hlavně portrétním focení a i o technice na to, protože to téma seberozvoje a tak, to je nějakým způsobem omývání těch věcí pořád dokola. Ano, občas se budu zmínit, protože to úzce souvisí s tím, jak já funguju a jak si myslím, že by každý měl na sebe vzhlížet a měl by si uvědomovat, jak funguje jeho mozek a jakým způsobem má fungovat, aby nezakrněl a mohl se někam způsobem v životě posouvat. Takže určitě budu často v těch videích tohleto dál komunikovat, ale primárně se budu asi víc zaměřovat teďka na tu fototechniku a i nějaký moje rady na portrétní focení. Mám nějaký náplň na content a myslím si, že hodně se inspiruju mým oblíbeným fotografem, vlastně Manny Ortiz. Nevím, jestli ho někdo znáte, asi pravděpodobně ne. Že on je ze zahraničí, z USA asi, si myslím. A fotí primárně portréty v ateliéru a má to strašně jako pěkný a zároveň se mi prostě líbí jeho tvorba, hodně se zaměřuje právě na tu techniku a já jsem na to docela jako úchyl na ty foťáky a tak, takže mám to hodně najetý a myslím si, že mám hodně o tom, co říct, takže asi to bude nějaký moje primární víc téma tady na tom YouTube, že to zároveň podpoří víc můj osobní brand na Instagramu, když se budu věnovat portrétnímu focení tady a zároveň se jemu věnu i na tom Instagramu, chápete? Takže to bude víc propojený. Jo? Je to takový divný, že bych měl seberozvojový kanál na YouTube a zároveň na Instagramu bych byl jakoby fashion brand fotograf, chápete? No, takže asi to víc takhle ucelím a bude to víc propojený. Každopádně, už mi zbývá jenom 7 minut a 10% baterky, takže ještě vám řeknu, že tohle bylo nějaký ty moje myšlenky za ten týden. Ta chybová tolerance, to je extrémně důležitý. To opravdu, když si to vdejete do hlavy, tu větu, že záleží na tom, co uděláš, když to nejde podle plánu, protože podle plánu to nejde v 99%, tak se můžeš rozhodnout častokrát líp, než by ses rozhodl, kdyby si tu větu nepoložil v tu chvíli, když to podle plánu nepůjde. A taky, že jo, vlastně co jsem taky chtěl říct ještě přes ty realitky a skrz ten, že jsem se nějakým způsobem víc nasměroval k té zprávě toho Instagramu a těch socek celkově. Takže jakoby nezáleží na tom, že si z začátku vyberete nějaký třeba směr, který vám úplně nesedí, ale ono to nevadí, prostě začnete na něčem dělat, na něčem svým a ono se to časem nějakým způsobem vykrystalizuje v to, co se to má vykrystalizovat, když na tom budete dělat pravidelně. Ale když třeba nezačnete ani s tím, co není úplně ideální, tak se třeba k tomu, co ideální pak je,
nikdy nedostanete a nikdy vlastně nepřijdete třeba ani na to, co by to mohlo být. Jo. Prostě vždycky ten start bude takovej, že se budete víc poznávat. Jo. Já jsem třeba vůbec nevěděl, že před půl rokem, že nějakým způsobem nedokázal jsem si představit, že můj Instagram, jak vypadá teďka, bude vypadat tak, jak teďka vypadá, chápete, jo? Že tam budu takhle hodně mluvit na kameru a úplně unreal prostě, jo. A teďka tady sedím, natáčím YouTubeový videa už přes měsíc a na Instagramu jsem úplně schopný prostě zapnout kameru a natočit storíčko a hlavně jsem si vykrystalizoval to, čemu se chci věnovat a tak dál, takže no to prostě nějakým způsobem k tomu dospějete, ale nejdůležitější je teda začít a držet si to tempo, být konzistentní, atomové návyky. Přečtěte si, nebo se podívejte na moje předminulý video, kde o tom mluvím, co v té knize se můžete dozvědět. Tak, to je všechno, doufám, že jste mě dneska pobrali, protože mluvím strašně rychle, abych to stihnul na tu jednu baterku, protože jsem pak línej to měnit a ještě něco dotáčet. A tohle bylo pro dnešní vlog, který se skládal z 2 scén. Všechno. Snad se vám líbil, dejte like, odběr a napište mi nějaký komentáře. Jo, už jste mi tady moc dlouho nic nenapsali. Minulý video 40 zhlédnutí, no a tak časem to posunem. Každý někde začínal a takhle to prostě beru. A primárně to je o tom, abych se já udržoval v nějakém nastavení, zlepšoval se komunikaci a tak dále a tak dále. To už jsem říkal v těch minulých videích, takže už se nebudu opakovat a mějte se krásně takhle při večeru a vy to budete počítat až zítra, protože já vůbec nevím, kdy to stihnu vydat. Každopádně mějte se krásně a makejte na sobě, stojí to za to a příští video už nějaký z Aťasu možná. Uvidíme. Tak čau.